Ale bylo to zvláštní, jak jsme byli jakoby v tom filmu, jak jsme točili, jak jsme prostě viděli ten svět úplně jinak, než tady ty lidi v podstatě. On si vytvořil vlastní svět a ukázal to těm lidem tady. Já jsem to taky nečekal. Nečekal jsem, že to bude takový, že si to fakt jako vytvoří až takhle do detailů. A že třeba ty místa, že se něco točilo úplně jinde, dalo se to dohromady a ladilo to k sobě. Bylo to super, fakt se mi to hrozně líbilo a snad bude pokračování, protože už teď mi to chybí, celý to natáčení, když jsem viděl, jakoby ty, jak tam jeli třeba ty auta, jak jsem tam mluvil, tak mi to začalo jakoby chybět, že už to skončilo a že musíme zase začít něco dělat, aby jsme prostě na to napojili a zase tu energii jakoby do toho dali a pokračovali v tom. No a ty jsi spolupracoval na scénáři a teď jsi to viděl zrealizovaný. Tak odpovídá to tomu, co jsi napsal a očekával? Jako samozřejmě Leoš měl úplně jiný pohled na tu věc. Oba jsme měli jakoby trošku jiný pohled a udělal to maximálně dobře. Jako i když tam byly malé věci, které byly trošku jinak, tak furt to udělal tak, že se mi to líbilo, takže úplně super. Tak díky. Není záč.